Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Jánová. Barbora Jánová, mladá herečka, což vedle Pavla je výrazně vidět. A teďko účinkující v oblíbeném seriálu Slunečná, ale hrajete tam nějakou bezcharakterní mrchu, že jo? Ano, no já bych řekla, že ona vlastně docela charakter má. Jo, no charakter tím, má, ale... Tím, co dělá, jak se projevuje, tak vlastně dost no, tak... charakterní, až moc právě bych řekla. Jo, no ale není to jako pozitivní postava. Není to pozitivní, to neříkala. No takže má nějaký charakter, to není zas taková pecka, ale... Nebo to jaký. Ale já jsem koukal u vás, to je zajímavý, vy nejste taková ta hned herečka, že jo? Vy jste pracovala v podstatě v normální profesi, že jo? Co jste to dělala? Já jsem toho dělala docela hodně. No, to mě zaujalo, to je dobře. Pro herectví dělala jsem například asistentku režie. Vy jste dělala asistentku režie? Ano, ano, na České televizi. A pracovala jsem v evropských projektech v Centru sociálních služeb. Centru sociálních služeb? Co to je? To je peč o nás. Očkej, ty přípramáku. To je zdvořilostní otázka. Jsi našel nějaký server zase, kde to je všechno? Ne, to já moc neumím. Ne, co to je, prosím vás, Centrum sociálních služeb? Tak já jsem třeba pracovala v projektech, který se snažili zapojit lidi bez domova zpátky do života, takové, ale... do nějakého pracovního systému. Jo. A vy jste tam dělala administrativu? Já jsem tam dělala převážně administrativu, ano. No to je dobrý, takže vy jste dělala asistentku režie, pak jste dělala tady tu administrativní pracovnici. Vy jste předtím dělala nějakou školu na to? Ne, já jsem vystudovala střední obchodku. To je skoro jako já, no. Já mám jenom střední, ani ne obchodku, ale... No, za nás obchodní školy nebyly, tam se obchodovalo, abyste udělala tu střední, no, ale... A ještě jste něco dělala? Ještě jsem pracovala v castingové agentuře. Castingové, no tak je to herectví trošku jako asistentka a v castingovce jste nejdřív si oblídla, že jo? No a pak mě obsadili do Slunečný. A pak vás hned obsadili do Slunečný? Ne, to s tím nemá samozřejmě nic společného, ale předtím, než jsem šla do Slunečný, tak jsem pracovala v té castingovce. Ale tam jsme obsazovali převážně mezinárodní projekty, které jsou točeny. Takže vy jste se obsadila sama? Ne, to by bylo hezký. Ne, právě ale říkám, že to... Podívejte se, jak je šťastný, že ho to napadlo. To máš pravdu, no. Ale to Pavel měl vždycky. Mě baví i moje fóry. Ne, to... Málo kdo se umí tak Pavlem natchnout jako Pavel, ale to je na něm pěkný. On se sám udělá šťastným a jde si dál. A to je pravda, že já taky dovedu pobavit nejvíc vlastně sama sebe. Jo, když jste se naposled takhle jako rozdováděla. No, tak každý den trochu, jo, se musí, ne? Trochu. Já nevím, no, tak já to možná tak nemám. Já to mám v obráceně. Mě málo kdo dovede tak naštvat jako já. Ale to mám taky. Ale já se pak snažím na sebe zapomenout, no. Jo. Ale, ne, takže vy jste si to nejdřív takhle obhlídla, pak vás obsadili a... To úplně první bylo co? Pamatujete si to? To úplně první. Co jste hrála? Jo, to byla jako první větší role. A když si takhle někdo mladý nemůže vzpomenout, tak jsem úplně šťastný. No tak taky. Nenapadá. Dělám, jak kdybych toho měla za sebou. Ne, to ne, ale že ta paměť jako taky někdy vypadává, no. No první větší role byla v seriálu Konkurenční televize. Ano. A Doktoři z počátku. Tak aha, tam jsem hrála takovou mladou, tak jako rozvernou... Řekla s takovou intonací, že myslíte, že to bude nesrozumitelný, jo? Ne, tak... No, to je počátku. Já nevěděla... Konkurenční televize. No. My jsme mohli vypadat, že jsme se tady zbláznili, malý. Konkurenční televize. Se hrála počátku. No. To můžete říct? Můžu, jo. To už tak vystříhne, no. No.
No, ale tak tam už jste vlastně hrála, pak teda Slunečná, tak Slunečná, tak to je teď takový velmi oblíbený, sledovaný seriál, tak to vám přineslo i takový veřejný zájem, že jo? Jak se s tím vyrovnáváte? Všimla jste si toho, že si vás všimla i takhle? Trošku jsem si toho všimla. Ale vás si asi muži všímali vždycky, ne? To je pravda. A teď si mě všímají víc, všimla jsem si toho, ale... Ono jako mezi tím byla karanténa. Jo, to je blbý, že to vlastně nemůžete jako člověk využít. Člověk to pozoruje na těch sociálních sítích třeba víc, ten zájem. Ještě ale... tou rouškou se člověk zakryje, no, čili vás právě, tak hned nepozná. Vlastně... Na tom já vydělávám. A pak jsem se ostříhala ještě, takže zase inkognito. Jo, vy jste se ostříhala. Takže, no, to já jsem změnila účest, a... takže vlastně je to takový... A ještě jste si změnila barvu vlasů taky, že jo? Ne. Ne? Mm-mm. Ne? Mm-mm. A já jsem měl pocit, že jste byla blond někdy. No je, ale to už je dávno. No od té doby já jsem po vás koukal. Ale jak jste se přibarvila, jak jste se mi ztratila, ale... v tom houfu hnědovlásek, no. Podívejte. No koukám, no. No, jsem měl v památníčku. To je od vás moc hezky, no. No. No a tak to vás baví, Slunečná? Slunečná mě baví, Ohnivý kuře, z kterého je tahle fotka, mě bavilo taky moc. Jo. Moc mě bavila Marilyn, no. No a jaký vy máte koncept, tak budete takhle chtít pořád hrát, nebo máte ještě nějaký úmysly zkoušet? Vy ještě děláte něco jiného? Vy ještě něco si takovou nějakou aktivitu pěstujete, že jo? Já jich pěstuju. Tak co ještě? No, to když jsme u toho pěstování, tak sázím stromy. Jo, to dělá dneska kde, budu, kdo? To děláte, ano. S primátorem, ne? Ne. Dělám... Říkal, že jich zasadíme asi milion. Jo, ten říkal něco. Já myslím, že hlavně, aby se, že budou všechny v Praze, aby se tu nedalo jezdit. No, ne, budu sázet u Znojma. Vy budete sázet u Znojma? Já budu sázet u Znojma, ale... Takhle, sázejte tak, ať vás lidi vidějí, že sázíte. No, že jste to někde vysázel a nikdo vás neviděl, tak je to k ničemu. No právě, kolem toho. A potřebujete fotky. A na Instagramu stromek a... Ano, přesně tak to bude. No, tak no. Dobře, tak jedna aktivita je sázet. Já sázím stromy a neříkám tomu ani aktivita. Prostě když mám chvíli volno, tak ho vysadím, no. Tak to děláte správnou věc, hezkou. No a teď mám firmu a ta jich vysadila plno. Já to jenom zacáluju a oni sázejí jak sekli. Posílají mě fotky, tam už jsou úplný háje. No, vidíte to. No tak dobře, tak stromy. Stromy? Čili jste tak jako ekologicky založená? Ano, jsem. A vlastně na základě toho sázení stromů teď chystám kolekci mikin. Kolekci mikin na základě těch stromů? Mikin a panských triček, ano, protože vlastně výtěžek, část výtěžku z prodeje mikin. Bude... Mikin a panských triček bude... Já myslím, že to bude z listí. ...na sázení. Co? Ty mikiny? No ty mikiny. Budu o tom uvažovat. Ten nebyl tak jako dobrý, no ale to nevadí. Co, uspěchal, ale... Prosím vás, takže vy chcete z mikin mít výtěžek jaksi na ty sazenice stromků. Aha. No. A mluvila jste o tom s někým, kde budete sázet ty stromky? Ano. Jo? Ano. Jako tam to vědí? Ano, to je všechno. Polesný to ví? Ano, ano. Já hlavně sázím s takovou iniciativou, sázíme budoucnost. Jo, takhle, čili vy se sjedete, se vás sjedou. Já se sjedu, no. Postavíte stany a jdete sázet. Tak. Jo. A vlastně ještě... Večer, oheň, a la, sázíme. No, je to ve Znojmě, a my půjdeme zase domů, no. Žádná sranda kolem toho nebude. Jenom těžká držka. Jo. No, takže to je s takovou iniciativou. S tou iniciativou a vlastně, co bych chtěla říct, že se budou moct zapojit fanoušci Sluneční do toho sázení, že budou moct sázet s námi a my je pěkně zapojíme. No tak a nefanoušci taky, ne? No taky, ano. Jakože Slunečnou neviděl, no nebrání tomu, aby si zasázel. Ne, ale... Ale fanoušci by měli jako podpořit práci pěkně. Slunečnou tím, že měli by sázet Slunečnice možná. To by asi nebylo úplně ono. Stromy Slunečnice. No ale tak já nevím, jestli s tím máte nějakou zkušenost, tak to je takhle se sázením stromů. No není to úplně sranda. No není, no. Takže my tam budeme mít instruktory na to, kteří nám budou pomáhat, protože budeme sázet větší stromy a na ten jeden strom bude potřeba 5 lidí plus člověk vlastně, který odborný dohled, který na to bude dohlížet. Já mám totiž takový malej lesík, malej, a mám polesního, velmi ostrýho. A ten mi napíše, že mě žádá, abych do 2 měsíců vykácel všechny napadené stromy a že je mám barevně označený. No. A já je musel všechny vykácet. No. A voloupat. Zlikvidovat, nebo prostě odvíst. A najednou u mě zastaví myslivecký auto a říká, už jste sázel, pane Kraus?
Říkám, nesázel, a já ani neplánuju. A on říká, budete muset. A já říkám, jak to? On říkal, no to je zákon. Co jste vykácel, musíte vysázet. Mm-hmm. A já říkám, od kdy to platí? On říkal, asi 100 let. Takže je možný, že to je i obráceně, že co vysázíte, budete muset vykácet někde. To by bylo smutný, no. No ne, tak vy toho máte hodně, to máte pravdu, to je správný. Co ty sociální sítě? Honíte to taky? Honím. Jo? No. Je to dobrý? Ale jo, to? No tak jako baví mě to, baví? Zajímá mě to. Za jaký kravinky člověk může dělat? Může. Trošku deníček, trošku blok. Jo, to tam jo, píšete? No, trošku se podívám, až přijdu domů dneska, tak se podívám, co no. tam máte. Už jsem mohl podívat i tady. Je. Tady je hned nějaký chlap, to je k ničemu. Kdo to je? Strejda, Jan. Kdo to je ten? A má nějaký sluchátka chudák, co to je? To je můj přítel. To je váš přítel? Mm, ve sluchátkách. A proč se Veskej fotí to. Se sluchátkama? To se jako, že to má jako... On je tady, jo. Tady. Jako náušničky, jo. A nemá sluchátka. Co? A nemá sluchátka. Ne, to není pro nedoslýchavý, to je na muziku, jako. Jo, a... Na muziku a na telefonování. A na telefonování, no. Prostě na komunikaci. Tak. Na komunikaci, no. A to třeba dost rozčiluje tady ty nový sluchátka, protože tam je slyšet úplně všechno. A když s někým voláte, tak slyšíte každý krok, každý vrtání na ulici, všechno. A jediný, co neslyšíte, je ten člověk. A co já ona... s tím, že mi to... si stěžujete? Já za to nemůžu, opravdu. Hele, a tady... Já to nevymyslel. No, to je na mě moc složitý. No, jeho jediná elektronika je sekyra, kterou používá. Ano. Pila a sekyra. No, ale tady máte... Máme první schůzku, sázíme budoucnost. Ano. A média CZ a Prima Slunečná. Nemůžu se dočkat, až začneme dělat svět zase o něco lepším místem. Tak hlavně, abyste to nezmrskali, ten svět, no. Budeme se snažit, aby... Ale svět je hezký místo zatím. Ona, ta slunečná, vám ještě nějakou dobu vydrží. No. Zatím uděláte teda naší planetu. Lepší. Lepší. Ještě něco chystáte s planetou nebo z těch veřejně prospěšných věcí? Já myslím, že toho už mám naložíno docela dost. Jo. Tak abych to všechno zvládla, tak to bude všechno. Barbora Janová!